Čau vůbec lidi, já se vítám u nového videa po dlouhé době. Dneska jsem tady na serveru a dneska si zahrajeme survival, takže já už jsem tam trošku nahrál, mám tam nějaký kameny, dřevo a tak. Tak já vám ještě ukážu, jak se tam připojit a za chvíli jsem tu. Takže lidi, já jsem na nějakém serveru. To je i obchody, ale to je tady to je za minecoiny. A to já nevím, jestli zrovna mám. No a tady to něco taky, ale to plánuji si někdy koupit. Protože to je úplně dobrý. Prostě Bedrock verze, musíte se tam přihlásit, že jo? Na Bedrock verzi. Potom jít do Play, že tam, kde si chcete vytvořit server. Ale vedle toho je servers a připojíte se na server jménem Lifeboat. A pak budete tady k tomuhle, je to tady, v tomhle portálu, kliknete na to a dáte Play Survival Mod. Bum, a jste tady, vidíte? No, já na to vlastně zapomněl, že jsem tady. No nic lidi, ale kdybych umřel, tak jsem úplně protože to nechci dělat znova. Vidíte tam vlevo nahoře, už chcou, abych se teleportoval. Já jsem tady docela známý tím, že jsem hackoval. Takže oni si myslí, že jsem jakže hacker. A proto mě chcou, abych pak umřel. No jestli lidi, já se za někým teleportnu, ale ještě předtím. Tady nahoru si zalezu. Dojdu a potom neskočím dolů samozřejmě. Potom budu sem, jde. Budu se muset zabednit. No nic lidi. Se zabedním. Tak. Učím se, aby mě neviděli. A tady si udělám truhlu. Ale ještě předtím musím mít krumpáč. Krumpáč ne. Crafting table. Truhla. Tak. A teď si do toho dáme tohle. No prostě všechny věci. Tak lidi, tady mám tu truhlu s tím, nechal jsem si jídlo, kámen a meč. Teďka se vás za chvilku taky stopnu, protože se teleportnu za nějakým hráčem. Lidi, mám pocit, že to je pas, protože mi dal diamantový meč. Mi dal enchantovaný diamantový meč. A enchantovaný krumpáč diamantový. No, počkejte lidi, jdu se podívat, jestli tady ještě je. Lidi, tak teď už toho radši nechám, protože já jsem se chtěl na něj teleportnout, jo? A on se pak na mě teleportoval, víte, co mi dal? Ironový meč, 39 brambor a nějaký brnění. No, asi dobře zabíjí, jakože. Protože teď se nesmím mě někdy zabít. Koukejte se, tady dělám tohle. No, jasný. Já mám 0 Minecraft coinu. To bylo úplně jasný.
Říká se mi to. Lidi, mám mu to přijmout? Čekejte chvíli. Jo lidi, já už si myslím, že to je nějaký diamantový hráč zase, to je nějaký obyčejný chlápek kol. No nic, lidi. Kam lidi máme zabít? A to nechci. No nic, čekádu. Jdeme za světem. Odpojit. A tohle to lidi dělejte, když vás budou chtít zabít. Odpojte se. Tak lidi, já už jsem tady zpátky, ale tam nejdu, tam budu čekat. Takže já tam nepůjdu 2 hodiny a jdeme tady na Bed Wars a myslím, že dáme 4. Protože 4 prostě jsou nejlepší 4. Jo. Jako budeme volit mapu. Tam tady ta skin Halloween je hustá, ale já dám beach. A startuje to za 5 sekund. Pum, jsme tam. Snad není možný. To se nepočítá. Tak lidi, já jsem šel tady na kreativ a jo, tohle je moje. Koukejte se na ně, jak už tady stavějou. A my asi půjdeme stavět. Já vím, co tam budeme stavět. Vím, hnedka. To bylo úplně jednoduchý teďka. Tak vezme si očinou cedulku. A tady napíšeme: dejte mi odběr na YouTube. Tak, čekat. Jméno Green Guys. A ne. Tak prej to asi nejde. Ale asi půjdu zpátky na spawn. A zase jsem se lago, prostě to ne. Vidíte? Jdeme hrát Skyblock. Právě Skyblock. Spawnujeme se tady. Teď půjdeme do portálu. Víte, jak jsem rychle to dělá ten... Creed, Island. To jsou free a pak už jsou jenom za peníze a to. Dáme si tady ten s generátorem. A v druhé nás čeká brnění. Takže to dáme sem a... Tak sem. A tak tady to musím mít. Lidi, já se zkusím k němu teleportnout, zatím dejte odběr. Lidi, tak jsem se dozvěděl, že teleportnout se nejde, ale jde to dělat party, takže, ale
Já partián nechci, už jsem udělal. Jdu zatím těžit. 2 hours later. Nějak, ale počkej, musím nějak, abych nespadl hlavy. Takže tak. Takže budeme kopat, dokud vyřadem nebudeme diamant. Uhlí, diamanty, uhlí, diamanty, uhlí, diamanty. Hugo, dejte krumpáč. S tímhletím. Lapis, konečně. A diamanty. Ahahaha. Tím jsme nechat dovolit spadnout. Mám diamanty. Kolik mám diamantů? Tak nečekaný. 1. Ach jo lidi. To je nuda. Jdeme na svůj svět. To je to nuda. Lidi, zjistil jsem, že už nemám moc času, takže v příštím videu si ukážeme, jak třeba, jak si stáhnout mody do Minecraftu, ale ne přes ty aplikace, no ne přes tu aplikaci Advance, to ne. Tak zatím čusák.